Dobré ráno, nebo dobrý den, tak řečeno. Buďte u nás všichni vítáni. Já jménem divadelního souboru Ochotnického Louka všech herců i svým jménem vítám vás všichni učitelský sbor, vás, děti, kteří jste se na nás přišli podívat a zhlédnout tuto divadelní hru, kterou jsme připravili nejen pro vás, ale pro všechny milovníky Ochotnického divadla. Divadelní hra s názvem Sládky, Sládci už asi napovídá. Podíváme, máme tady komín pivovarský, takže to bude asi z prostředí pivovaru. Takže uvidíte, že to bude celkem takové zajímavé. Hlavně pro ty, kdo se rádi smějí. Protože jsou tam takové veselé scénky a taky pro ty, kdo mají rádi hezké písničky. Těch je tam taky hodně. Takže jenom abych řekl tak něco nakrátko, zkrátka. Karel Jaromír Erben byl básník, vynikající, to všichni víme a známe. Ale psal taky divadelní hry. Napsal jenom jednu jedinou. A to právě tyto Sládky. Takže se na to hezky podívejte a já si myslím, že se vám u nás Louce bude líbit. Takže já se těším, že když to tady půjde trošičku, aspoň trošičku, že taky trochu zapleskáte. A takže ještě jednou buďte u nás vítáni. Na zdraví všech, kdo jsou kdy myslí veselé. A kdo upřímní dnes i věčně, jako by jsou přátelé. A žijí šťastně a veselé, věčně jsou se přátelé. A žije pan starý. Vojtěžka má svátek. Na zdraví jeho spanilé dcerušky. Na zdraví jeho spanilé dcerušky, která nám tu rozsvětla, není divu, když je tak dobrým pivečkem zalévána. Děkuji vám, přátelé, za milé dostaveníčko v předvečer svátku mého a mé dcery Vojtěžky. Zvláště patří tedy Zábranskému, který jako vždy všeho zprůjce. Však mě znáš, pane starý, že si na tvé pivečko potrpím a tak si myslím, že i tvým milým hostům vyprahlo vrdle od toho zpívání. Jsi ty, kujor, i to se ví, v Šalandě je všech občerstvení přichystáno. Píva, co se vypije a taky něco k snědku. Není-li základ, pivečko tak nechutná. To je slovo, to rád slyším. Takové moudré slovo v Bohu polechtá na duši záře, že se musí člověk hned na celý svět usmívat. A když vám pivečko dojde, my s kamarádem přineseme ze skvělky další. jestli to unesete. Buďte bez obav, jsme přece velcí. Vy kujoni. Tak ještě jednou, ať je pán otec. Ať je. Voníte na služebnice, pane starý, vidím, že je tu veselo.
A tak jsem si vzpomněla, že zítra rádíte slavit svůj svátek, jdu pro toho hned také vinšovat. Děkuji vám, pane Mariánko, děkuji vám. A pojďte dál, žena vám dá tu kafíčka a nějaký ten koláček. I toto nebudu vyrušovat, to já jen tak naskok. A kde pak máte vaši Vojtěšku? Aby jí mohla také vinšovat. Nevím, snad šla na procházku. Je jako z obrázku, radost na ní pohledět. Je milouká, je veselá. Říkám, andílek je to. Z toho udělá jedno její nastávající štěstí, oje. Oh, yeah. Čo, já jsem taky bývala taková. A vidíte, zůstala jsem na oce. Ale no, pane Mariánko, vždyť ještě není tak pozdě. Náhle přijde ten pravý a budete počepcem. Ani nebudete vědět, jak. Já už měla partí, oje a jaký. Ale byla jsem nerozumná. Pro jednoho jsem neviděla ostatní a nakonec jsem zůstala sedět. Mužům není radno věřit. Nic ve zlem, pane Popánsku, nic ve zlem. Ale tak si myslím, že byste na toho vašeho andílka měli být více opatrnější. Je v letech, kdy bývá děvčatem nejvíce starostí. Vojtěška je rozumná. No, v jejich letech není rozumná žádná. To víte, jsem zkušená osoba a tak. Lecos vidím, lecos slyším. U všech čudých, copak? Nelaž to opustit, pane starý. Nechci nikoho pomlouvat, ani nikomu uškodit, buchovej, ale tak si myslím, že ty procházky, pány Vojtěšky, nejsou jen tak zcela nevinné. Ale... Pan podstarší, jako pan Jaroš, kdy vám o tom více povídá. Tak, vy myslíte jako, že Jaroš a Vojtěška? No, to je dobré. Nenažte to brát na lehkou váhou, pane starý. Co vám mladí, ono se do něho trochu více zakouká a neštěstí je hotovo a myslím, že už jsem spolu hodně dala. Viděla jste snad něco? Já ne, pane starý, já ne, Bůh uchovej, ale vyprávěla mi to paní Poštová. Jo. Že jí to řekla stará Vonásková a ta to zase ví od paní Kancelistové. Ono se to všechno se běhlo u Hokyně a tam to říkala stará Vokurková, že prý hajna Vrabcová na ně přišla v lese. Ale to přece není nic zlého, jdou-li spolu dva mladí lidé do lesa. No kdyby jenom všichni, to by ovšem nebylo nic zlého. A co se tedy dělou všech všudých? Nerožte se horší, pane starý, ale tak můj panenský stud mi sice brání o tom hovořit, no ale z přátelství tvý vaši ctěné rodině to si říci musím. Považte, on je tam rýbal, Róza, rýbal. Ale to přece není nic zlého. Jako mě si ještě trefí nohy, když na to pomyslí, když si vzpomenuji. Já mě být promodil do šarandy. Aha, Ida, pana Mariánka, koho to tady zase melete z jedné vody na čisto? Pan Zábranský je stále samý, že, ano? A tak se nemůžeme divit, když jeho žertování je poněkud obrovné. Milá Mariánko, na vaše babské klebetivé jazyky je můj vtip málo drsný. Ten by nestupí ani nejostřejší pilník. Víte, co je nového? Stará Držmíšková říkala mladé Kučerové a tato slyšela od Svíčkové báby, že tady s panem starým, že tady vystojíte důle. Však, já se mohu jít. Pro boha, to by se nám neudělala. Kdo by nám řekl novinky za poslední 24 hodin? Přece jen se radši podívám. Vaši paní, pane starý, s tou je rozumnější řeč než s tímhle pánem. U všech všudy. Víš ty, co mi povídala? No, ty pak tě, pane starý, zajímají klepy. Ale tento klep je jediný, kterému jsem radostně dopřál sluchu. Napínáš moji zvědavost. Budeš snad pivo dražší a tmé lacinší. Ale chyba lávky. Něco daleko radostnější. No tak to nevím, co by pro sládka mohlo být radostnějšího. Ale na to, že by se do piva mohlo návat více vody. Považ, oni se v lese líbali.
Kdo? No naše Vojtěžka a tvůj synovec, Jaroš. Panečku, to je důvod k napití. Konečně si Jaroš dodal kuráže. Milý Peter, kuráž k líbání ten kluk už měl dávno. Ale kuráž, říct ti o její ruku, tam chybí. A to mě mrzí. No, co pak koušu, že se nebojí? Má v sobě tak trochu furianství, však je také zábranský. Nebý těch nešťastných soudních sporů o majetek pozemřelé moci a různých těch tahaní s advokáty. Myslím, že by tě o Vojtěžku požádal už dávno, ale takhle, když je chudý jako kostelní myš. Ale na bohatství nehledí. A když jsem jednou slíbil neboštíku Jarošovu otci, že Vojtěžka a Jaroš budou svoji, tak svůj slib splní. I kdyby byl ještě víc učí. To je mládí, kamaráde, mládí, a to rádo metá kozelce a říká tomu moudrost. Vrtochy jsou to samé daremné vrtochy. O zítřejším Vojtěšině svátku by rád viděl jejich zasloubení. Pomalu, kamaráde, pomalu, ať zamilované hrdličky nevyplašní. Ostatně, tamhle jdou jak na zavolanou. Rychle se ukryjeme. Ty hlídej na jedné straně, já na druhé, aby je nikdo nevyrušoval. Má to ten kluk štěstí. Neobyčejně tatík mé vyvolené vyrušil z holí v ruce. A jeho hlídá, aby ho nerušili druzí. To je škoda, že jsme zase doma. Bylo to krásné. Za to večer a noc budou tím smutnější. A proč? No, může-li být radostno bez tebe. Mně se po tebe stýská, když nejsi u mne. Jenom, kdybych nebyl chudý, tak bych všechno tvé moci z duše vypověděl. Že se máme rádi, že jsme jako dvě květinky na jednom stvolu a jistě by nám požehnání neodepřel. No, ale takhle. Ale na tom přece nezáleží, že jsi chudý. Jsi zdrav, máš poctivé srdce a čestnou mysl. A to je nadevše bohatství. Nám to sice stačí, ale budou-li rodiče stejného smýšlení. No, tati nevistě. No, maminka. Na to nehled. Jsem přece poctivý chastník. No a to bych nesnesl, kdyby mě odmítli. Tak nezbývá nic než čekat a skrývat se s naší láskou. Jen budeš-li chtít tak dlouho na mě čekat, než si našetřím mění, abych ti byl roven. Že se tak můžeš ptát. Třeba celičký život budu trpělivě čekat, jen když mě budeš mít rád. Říkáš to a slzíčkou se ti chvíje hlas. Když si vzpomenu, že nám Žižulka v lese dneska 14krát zakukala, když jsme se jí ptali, za kolik roku budeme svoji, tak je mi do pláče. Ale proto se netrap, Vojtěžko. Však znáš tu písničku o Žižulce? Pocitná Žižulka zakukala, Bíbenka tichonce zaplakala. Vydá to jinok, řekl živý zpěv, jinou nám Žižulko pravdu zjev. Pakliže mě pán Bůh s milou svojí, zakukej, jak dlouho budem svojí. Avšak sobě vezmi na paměť, každé kupu platí 20 let. Kuku, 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 Žižulka zakukala. Kuku, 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 má milá zaplakala. Žižulko, nekukej, má milá, neplakej, však budem přece svojí. Pak nás nic nerozdvojí.